Nevíte, co se dnes vysílá v naší televizi? Nevadí. Vyberte si z naší nedělní programové nabídky. Hned potom se asi ti nejmenší budou těšit na to, jak to ti tři bráškové čipmánkové na sebe válí. Děti, od obrazovek ještě neodcházejte. Ano, možná, že se uvidíte v našem sestřihu z televizních automatů nazvaném Vox Populata. Víte, kdo je neohrožený kapitán Lesa? A víte také, proč a proti komu bojuje? Že ne? No tak to se na výborný maďarský animovaný film Kapitán Lesa musíte určitě podívat. Třpitivá krása kamenů, symbolů věčné lásky, toho nejvzácnějšího, kvůli čemu lidé často prolévali i krev. O čem to probůh tak poeticky, leč nesouvisle vykládáte? Ach, nechala jsem se trochu unést, ale jak by ne, když je řeč o drahokamech. Tak to se na to dnešní vydání cyklu National Geographic také musím podívat. Smaragd, uctívaný kámen Kleopatry a starozákonních hebrejských kněží, kámen, ze kterého byl vyřezán svatý grál, je dnes druhým nejvíce ceněným ze všech drahokamů. Taky to s vámi tak šije. Já se omlouvám, ale znáte to, jak slyším naší prestižní hitparádu ESO, tak nejsem k udržení. Tak to já zase budu sedět další hodinku u televize jako přibitá. A mohu se zeptat proč? No protože ve Sportžurnálu uvidíme mimo jiné jedinečné a neopakovatelné záběry z výpravy na Mount Everest. No, když už jsme u toho, tak to já radši sleduji, jak se tváří a reagují naši veřejní činitelé v pořadu 7, čili 7 dní. A to máte tedy, jak se lidově říká, recht. Ono totiž to jejich vystoupení má někdy příchuť, která se spíš hodí do zábavného pořadu. Víte, kdo byl truchlivým bohem? Truchlivý bůh byl někdo z řecké či římské mytologie? Samá voda. Byl to Miloš Kopecký. Ale neříkejte. Ano, ano. A to v hořké komedii Milana Kundery z roku 69, v níž uvidíme mimo jiné i Pavla Landovského. Ženy jsou také hrozné. Každá se dívá na nás jako, promiňte, že se vyjádřím tak surově, jako na hřebce. To je strašné. Máte rád sportovní soutěže? No, že se ptáte. Tak to vás zřejmě potěší záznam ze setkání mistrů v autokrosu, které se uskutečnilo v Humpolci. Nabídku ke sledování rád přijímám. Vox Populi, čili hlas lidu, zazní prostřednictvím televizních automatů hned poté. A potom všichni příznivci výpravných filmů pozor. Nenechte si ujít příběh o anglické guvernantce u dvora siamského krále. Vidíte, ještě jsem ten film neviděla a už teď mě dojímá. No není divu, vždyť v roce 46. byl oceněn hned 2 Oscary. Všichni lidé budou před králem. Napříště stát tak, jak člověku přísluší. Co pak se asi dnes děje v domě na oblíbené adrese Beverly Hills 90210? No to jsem sám zvědav. Tak to si oba musíme počkat na 10. díl oblíbeného amerického seriálu. Dylan zase utekl. Šel za školu. Už po třetí tenhle týden. A kam mizí? Princ z Beverly Hills chce něco prohrát, co? To říkáš ty. Táhne z tebe, kámo. Měl by si se ztratit. Hele, jsem dobrý. A už jsou tu po týdenní odmlce zase. Kdože? No přeci naši krásní, inteligentní, vtipní, ale přeci jen gumoví gumáci. Doufám, že mi pak zbyde chvilička, abych se v klidu rozmyslela, na co se dnes večer budu dívat. Já zase budu Míše Dolinové držet palce, aby nám do nového týdne přinesla lepší předpověď počasí. No a budete-li chtít, tak vás potom v naší hlavní zpravodajské relaci s novinkami z domova, ze světa i ze sportu seznámí trojice Jurinová, Merunka a Poulíček. Čeraz kečo majorom. Brr, jen to slyším a už mi začíná zelenět mozek. No to není divu, vždyť vojín Kefalín musel s vojenskou blbostí svádět urputný boj. No já mám pocit, že černé barony snad představovat vůbec nemusíme. To je pravda, tak si nenechte ujít ten skvělý zážitek. A čo by tu nás hentým bazmekom? Není jste vy ten americký špion? Takový samopal vzor 24 má kadenci. Zpravodajskou zkratku dnešního dne má pro vás připravenou Martin Doležal. A ani poté nebudete ochuzeni o zprávy o dění na ligových trávnících, protože nové informace vám přinese mini penalta. Soudce Eldon nemá moc času, má pouze 7 hodin. Jak to? Ano, má 7 hodin na to, aby vysvobodil svou ženu ze spáru šíleného maniaka. Brr, jde z toho hrůza. No, jestli se s námi chcete opravdu trochu pobát, tak sledujte napínavý příběh 7 hodin do rozsudku. Č
Včera mi zavolal člověk a tvrdil, že ti zpratci napadli moji ženu úmyslně. Dejte mi čas, abych s ním mohl promluvit. Do toho se nemohu plést. Tvrdím, že to, co jste viděl, nebyl pokus mých klientů schodit paní Reardonovou do kolejiště, ale pokus zabránit tomu, aby tam spadla, když ztratila rovnováhu. No ovšem, po takovém dramatu by to chtělo něco na sklidnění nervů. A což takhle dát si podívanou nejen pro pány, ale i pro dámy? Já jsem pro, a co to bude? No přeci magazín Playboy. Jsem ráda modelkou. Je to jako, když jste malá holka a pořád se za něco převlékáte. A pokud jste si ještě nerozmysleli, na co se chcete zítra podívat? Máte možnost vybrat si v našem přehledu pořadu na pondělí. Časně ráno o 5:00 vám zpříjemní vstávání snídaně s Novou. Pro ty, kdo nejdou do školy, je připravena repríza první části amerického animovaného seriálu Kocour Garfield. První díl z amerického cyklu jedinečných dokumentů o přírodě a civilizaci National Geographic vypráví o věčném nepřátelství mezi lvy a hyenami. O tom, že být batoletem není vůbec sladké a jednoduché, vypráví americká komedie Kdo pak to mluví. Jeď pomalu! První stahy můžou trvat hodiny! Stejně jako průjezd městem. V 11:40 je připravena repríza diskuzního pořadu 7, čili 7 dní s podtitulem Uplynulý týden očima těch, kterých se týkal. Laskavá komedie Otce a syna Svěrákových Obecná škola vypráví o krátkém vydechnutí mezi válkou a únorem očima dětí. Na 14. hodinu a 10. minutu je připravena první část romantického seriálu U nás ve Springfieldu. Pokoj Kristýny je převrácený na ruby, jako by tam došlo k zápasu. Mně je dost pravděpodobné, že byla unesena. Unesena? Skoro každé rádio a televize má svou hitparádu, jenom Nova má ESO. V 16 hodin začínají dvě epizody z dokumentárního cyklu Siamská dvojčata, Cathy a Eilish. Přibližují nelehké rozhodnutí rodičů o příštím osudu siamských dvojčat. Nejpopulárnější americký zábavný pořad konce 80. let se konečně dostává i k našim divákům. V hlavní roli uvidíte renomovaného komika Billa Cosbyho. O vaše sympatie se tato hořkosladká show bude ucházet v 17:00. Vykaž ho! Vystrč ho! Hej, ru! Vykaž ho! Vystrč ho! Hej, ru! Fotbal v ochozech, na stadionech, v zákulisí. To je obsah publicistického pořadu Fotbal Plus, který v 17 hodin 30 minut čeká na všechny příznivce našeho národního sportu. Název pořad Proč? Napovídá, že nepůjde jen o lehkou konverzaci. Sestřih vašich příběhů, námětů a stížností z našeho televizního automatu v obchodním domě Krone se jmenuje Vox Populi a začíná v 18:15. S Tarzanem z rodu opů, mužem vychovaným gorilami, se setkáte v 18:20. Epizoda z amerického televizního seriálu má název Otrávená řeka. 10 minut před 19. hodinou čeká na děti nový hrdina, Kapitán Z. V britském animovaném seriálu dohlíží se svou družinou na to, aby měl každý dětský sen šťastný konec. Kapitán Z, hlídka snů! Pravidelné zpravodajství začíná v 19:20 informacemi o počasí. V 7:30 následují televizní noviny, na které navazuje přehled sportovních událostí. Sportovní noviny v 19:54. O rozpadu manželství už byly natočeny komedie i tragedie. Film režiséra a herce Dennyho DeVita Válka Rosseových je od každého trochu. Černě humorný příběh o kdysi šťastném manželském páru, jehož spory přerostou ve válku na život a na smrt, se stal velkou hereckou příležitostí pro Michaela Douglase a Kathleen Turnerovou. Ve 22:15 začíná zamyšlení nad hlavní událostí, téma dne. Předlohou k americkému seriálu Divadlo Raye Bradburyho se stala nejlepší díla klasika světové vědecko-fantastické literatury. První díl uvádíme ve 22:30.
Napětí, dobrodružství, překvapení a hrdinské činy. To vše přináší britský akční seriál Záchranáři. Ve 23.00 přinášíme první část s názvem Kosmický paprsek. Pokud zjistím, že jste v jakémkoliv spojení s někým, kdo se tam vloupal, vypadnete z tohoto oddílu a pravděpodobně od policie vůbec, rozumíte? Ano, pane. Tak to vyval, Ferete. Kdo vybílil ten barák? Jaký barák? Jestli mě za to vyhoděj, tak si to pěkně vypiješ. Přesně o půlnoci začínají zprávy Nova TV. Reprízu hitparády ESO s průvodkyní Terezou Pergnerovou schlédnete 5 minut po půlnoci. Čeká vás procházka světem populární hudby a největší hity od nás i ze zahraničí.